Krásný dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího rozhovoru s naší oblíbenou Antelí. Antelí, vítej. Ahoj, zdravím tebe i diváky. Prosím tě, já začnu takovou tou klasickou otázkou. Jak se máš, jak se ti daří? Byla jsi na dovolené, určitě jsi odpočatá. A moc se těšíme na informace, které nám přineseš. Děkuju. No, jako já teď se mám naštěstí dobře. Ono to jde tak nějak jako ve vlnách, že? Nemůžeme se mít všichni ve stejnou dobu dobře nebo ve stejnou dobu špatně. Je to vlastně fajn, že je to prostě ve vlnách, že jednou je člověk jako některý níž, jako na tom hůř zrovna, některý lépe. Takže se můžeme podporovat a případně inspirovat a vidět, že se z toho někdo dostal, takže já třeba taky. Takže je to fajn. Já jsem teda, jak jsem minule tady mluvila v tom vysílání, bylo to prolínání světu, diváci si to, když tak můžou najít, asi před půl rokem zhruba, tak jsem tam mluvila o tom, jak se prolínají světy a jak vlastně ještě nejsme úplně v tom novém ani starém a jak jsme mezi těmi světy, že vlastně můžeme se tak nějak kývat, můžeme mít nějaké motání hlavy, závratě, hučení v uších, jak se nám vlastně mozek na nějaké nové frekvence ladí, tak hučení v uších nebo v hlavě, nebo i bolest hlavy, nespavost, i bušení srdce nebo tachykardii, že prostě i to srdce se ladí na ty nové energie. Že my jsme několik let na sobě pracovali energeticky a emocionálně a teď se to projevuje na tom fyzickém těle, což je dobře, protože fyzické tělo je vždycky takové to poslední, kterým to projede. Takže vlastně by se dalo říct, jdeme do finále, že už to jde přes ta fyzická těla. A zároveň se prostě tak nějak ty těla nastavují na nějaké ty nové frekvence, nové reality. Takže ve své podstatě tím projdou postupně všichni, někteří dřív, někteří později, někteří intenzivněji, někomu to bude trvat déle, někomu kratší dobu, je to v pořádku. Ale prostě to jede přes ty těla, což se nemůžeme ani divit, když letošek je šestka, vlastně ta šestka má to dole, vlastně tu kuličku, to bříško, takže je to zem, je to prostě fyzické tělo, fyzično, hmota. A přesto to letos hodně jde, takže opravdu velké množství lidí má takové jakože fyzické nějaké příznaky, i třeba takzvaný ten žaludek na vodě nebo nějaké střevní problémy. Prostě to jede přes ta fyzická těla. A není potřeba se nějak prostě obviňovat nebo hledat nějaké rychlé řešení a říkat si, ježíš, co jsem zase udělala špatně, co si mám zase pracovat a toto ještě asi nemám a proč zrovna já. Prostě můžeme si říct jenom, že se to prostě děje, je to tak, prochází to těma tělama a nemusíme se z toho nějak hroutit. Prostě pokud máte potřebu ležet nebo odpočívat, tak to udělejte. Pokud potřebujete jít do přírody, tak to taky udělejte. Prostě dělejte to, co cítíte a poslouchejte to své fyzické tělo. To je tento rok důležité, poslouchat své fyzické tělo, protože ono nám zase na druhou stranu chce i tím něco říct, co se děje v těle. A můžeme tomu naslouchat intuitivně, ale můžeme to i nechat třeba jenom tak prostě proplout a důvěřovat tomu procesu. Ve své podstatě nám ani nikdo nemůže poradit nebo pomoct tak nějak zvenku, protože každý to vidí ze svého úhlu pohledu, svého nastavení a tím, co prošel v životě. Takže opravdu je potřeba se ponořit do svého nitra, do svého středu, naslouchat svému tělu, co mě konkrétně chce říct. Protože je to hodně individuální. Není to, jak prostě dřív jsme si přečetli v nějaké knize chytré, nebo nám někdo řekl, že třeba to a to znamená toto, a prostě jsme si to řešili podle té knihy. Teď už to tak není, je to individuální, u každého je to jinak a nemusí to také znamenat nic. Může to znamenat jen to přenastavení toho těla. Takže nemusíme se z toho nějak jako hroutit a navíc dá se z toho dostat, tím tělem to projde a je to pak zase v pořádku. Já jsem měla docela silné projevy, které jednak spustil postcovidový syndrom, jednak prostě nějaké procesy, kdy já už jsem toho měla dost a ani se mi tu moc nechtělo být. Takže to všechno se prostě spustilo a spojilo. Takže taky jsem měla prostě tak, jak spousta lidí má závratě, pískání v uších, bušení srdce a tak dále. A v podstatě mi nepomohlo nic, jen čekat, až se to tělo přetransformuje, přijmout to, důvěřovat mu a ono se tak stalo. Už nic z toho, co jsem měla, nemám. Aniž bych to nějak jako extra řešila. Prostě jen dát tu důvěru a nechat to tím tělem protéct, i když v tu chvíli to samozřejmě není jednoduché, to vím z vlastní zkušenosti. Ale zase člověku to dává naději, když ví, nebo takovou inspiraci, že to prostě někdo zvládl,
a že to tím tělem prošlo a je to zase v pořádku. Takže já jsem se na léto velmi těšila, protože mě už konečně bylo relativně dobře. Podařilo se mi být u moře, v červenci jsem letěla na Zakynthos, koncem září na Krétu. A já se vždycky u moře zregeneruju, protože jsem taková slunečně mořská bytost, takže u mě tam dochází k obrovské regeneraci a obnově těla, což samozřejmě každý člověk může mít jinak. Někdo to má třeba v horách, někdo někde u potůčku, někdo v lese, což samozřejmě mě pomáhá taky, ale takové to, kde se nejvíc regeneruje, je moře. Protože vnímám, že kdyby jsem z moře vyšla, že je to v podstatě moje energie. A spousta i uvědomění mě tam přišlo, když jsem se procházela po dlouhých písečných plážích, tak jsem si uvědomila, že stopy přede mnou vlastně nejsou, ty za mnou už taky nejsou, směly je vlastně z moře, ty vlny. A opravdu jsem tam jenom v tom přítomném okamžiku, kdy ty stopy v tom písku jsou jenom tady a teď. Ono v podstatě všechno jsou přítomné okamžiky, ale vnímáte prostě jen ten okamžik, kdy tam stojíte, neřešíte minulost a nedíváte se do budoucnosti. A všechno se to v podstatě děje teď, i když takzvaná minulost i budoucnost. A ta voda to všechno krásně smívá a jak se procházíte, tak vnímáte, jak ta tíha z vás padá. Pak se člověk regeneruje v moři a já jsem dokonce na tom Zakynthosu viděla úplně jako kousek od sebe velkou želvu, takovou tu karetu a i delfíny. A uvědomila jsem si, jak je to úžasné, ta želva, jak je prastarý tvor, plný moudrosti a dlouhověkosti. A že když se s ní tak jak propojím, tak z toho můžu čerpat nebo můžu se inspirovat, propojit tu moudrost a dlouhověkost té želvy. A pak, když jsem viděla delfíny, tak jsem si zase uvědomila tu jejich dětskou hravost, to vnitřní dítě, radost, soucit, otevřené srdce. A propojení té energie delfína a želvy je úplně fantastické. To vlastně moudrost, dlouhověkost, ale zároveň radost a hravost. A také jsem tam vnímala, pak na to téma vznikl i článek a meditace. Já jsem si tam stavila z geometrii v podstatě z mušliček, co jsem tam našla, a z krystalů. A uvědomila jsem si, že jako by si tam nějak mé já někde poslalo vzkaz do budoucnosti takzvané a přišel mi v láhvi. Takové to, když si představíte, že to moře, ty vlny k vám přinesou nějakou starodávnou láhev, vy otevřete a v ní je pro vás vzkaz. Takže to bylo námětem toho mého článku v červnu. A pak v září, když jsem letěla na Krétu, tak tam byly nádherné hory, v podstatě pyramidy, portály. A také mi tam přišlo spoustu uvědomění. Moře tam vlnama vyvrhlo ven sépy mrtvou. A já jsem si opět uvědomila, jak vlastně všecko ve mně umírá. Vlastně všecko to, co se mi dělo celý rok a divákům nejspíš děje taky, ve mně umírá, to staré umírá. A je třeba prostě už se na to nepoutat a nechat přijít to nové. A také v životě jenom nepřežívat, ale žít ho. Protože celý tento rok, nebo i ty předešlé a nejspíš i ten následující, je pořád téma smrti, života, přežívání. Je to vlastně taková iniciace smrti. Ono nás to vlastně iniciuje smrti do života, do znovu zrození, do toho stanutí, jak ten pták Fénix z popela. Protože co nám tady jelo celou dobu? Strašení prostě médií a politiku ohledně toho, že zemřeme my, nebo nám zemřou naši blízcí na nějakou nemoc. Potom jo, válka, jo, třetí světová válka, zemřeme, nebo někdo zemře, nebo prostě atomová, jaderná nějaká. Jo. Teďka nám zase jde o přežití. Zvedají se ceny energii, elektriky, potravin, budu mít kde bydlet, přežiju to, budu mít co jíst. Pořád jde to téma prostě života, smrti, přežití. A kdo už se s tím konfrontoval ty roky minulé a už to pochopil a pochopil i to, co se děje okolo, tak bych řekla, že už letos nebo i částečně ten další rok už tím nebude muset procházet nebo projde jenom lehce. Ale ti, co doposud ještě spí a nepochopili to, tak těm ty lekce pojedou znovu. A třeba i silnic. Protože ono se to všechno musí asi dostat do nějakého obrovského chaosu a absurdistánu, aby to uviděli i ti, kteří to doposud neviděli. A ta věž se musí prostě zhroutit, ty základy musí vyhnout, aby se prostě mohla stavit na nových základech, nová stavba a nový věk. Takže nám tady je to téma smrti a to umírání těch našich částí, aby jsme mohli začít vlastně nově.
No a pak jsem si tam sebou vzala krystaly na Krétu, krásné fluority, a těšila jsem se na to, jak jsme jak na jednom letu lodí je hodím do moře a prostě jako dar moři. A přišlo mi to jako úžasné, že prostě do té hloubky, kde jsou ty delfíni a ty želvy z té lodě, vzala jsem si je sebou, celou dobu jsem na to takzvaně myslela a pak jsem na to zapomněla. A když jsem přišla na pláž, tak mi z toho bylo trošku smutno, že jsem to jako nehodila do těch hlubin tam ty krystaly a že už jsem tam poslední den a že už není kde, jedině prostě do toho moře u toho ubytování, kde bylo asi půl metru vody široko daleko, takže to člověk nehodí do hlubin a nejspíš to časem i moře vyplaví ven. Ale přišlo mi tam takové uvědomění, že není důležité, kde ten skutek nebo to udělám, ale s jakým záměrem. Že já jsem měla záměr dát tam dar tomu ostrovu a těm bytostem a je úplně jedno, jestli to hodím z lodě někde prostě do hloubky, do oceánu, anebo ty krystaly nechám třeba na pláži. Tam je důležitý ten záměr. A pak, když jsem se procházela po pláži, tak na mě pořád valily nějaké kamínky, co tam byly, ať si je vemu. A já jsem tam měla zase takové to, no ale to tady nemůžu brát, ty kameny z pláže. To, kdyby to udělal každý, tak tady žádné nebudou. Já tady nemůžu ničit tu přírodu. A v tom mě přišlo to uvědomění. Ale ty jsi nám dala dar tomu ostrovu a my chceme dát dar tobě. Je to naprosto v pořádku, je tam vyrovnaná taková ta rovnováha přijímání a dávání. Nauč se i přijímat dary, nejenom je dávat. A vyloženě jsem si vybrala ty kameny, které jsem tam dala, plus ještě nějaký jsem měla někomu přivést. A uvědomila jsem si opravdu, jak kolikrát hodně dáváme a pak ani třeba nemáme z čeho, že opravdu je tam je třeba tam nastolit tu rovnováhu, aby jsme si i dovolili přijímat a mohli jsme tudíž potom dávat, aby jsme nebyli vyčerpaní. Takže mě spousta uvědomění u toho moře přišla i k tomu, co se děje tady a zregenerovalo mě to a já se teďka teda cítím dobře. To ti moc přejeme, úplně záříš. Prosím, ano, jsem usvícená, svítí mi tady z okna. Ano, napodobně. Anteli, co nás čeká teď na podzim? Jak jsi už zmiňovala v rovnováhu, my jsme ještě v období vah, kde je téma rovnováhy aktuální. Ano. Ale budeme se za chvilku přesouvat hloubš a dál. Máš tam nějaký vhled pro nás? No, určitě jako ten, nebudem si tady jako nějak nalhávat, že to bude úplně super ta zima. Já myslím, že jako nikoho nepřekvapím, když řeknu, že to nejspíš bude náročnější, protože jednak ano, teďka jsou ty váhy, pak ten štír prostě do těch hlubin, že ten střelec už by mohl být třeba trošku takový veselější, ale každopádně prostě ta zima pojede určitě zase těma tématama, jo, kdy nás budou strašit v těch médiích a ti politici těma nemocema, válkama a drahýma potravinama a vším. Takže opět tam pojedou prostě ty strachy, které se budou vynořovat o to přežití i ty témata prostě smrti. Takže určitě to nebude jako úplně nejveselější období, ale právě v tuto dobu si můžeme najít i takové to, že nemusíme se zaměřovat na to, co je venku. Není třeba zas až tak sledovat média, televize a ani v podstatě se nezapojovat na sociálních sítích do nějakých diskuzí, kde tam prostě pod článkama nějací lidi něco komentují, protože akorát vám to prostě vysaje energii, budete se tam dohadovat a jako proč, nemáte to zapotřebí. Je důležité si uvědomit svoji takovou tu sebehodnotu, sebeúctu, sebelásku a nezapojovat se do těchto věcí. Klidně se i, pokud vám to zrovna nedělá dobře, nestýkat se s lidma, kteří nějak jako ve větší míře, kteří jedou pořád nějaké hrůzy ze zpráv a tak. Prostě najít si to svoje, najít si ten svůj okruh lidí, kteří jsou takzvaně na stejné vlně, a nebo se vyloženě věnovat jenom sami sobě. V podstatě ta zima je úžasná na ten ponor do sebe, kdy můžete pracovat na sobě, ale kdy můžete i jak kdyby odpočívat, tak jako se zahrabat pod ten sníh a třeba si číst knihu, dívat se na filmy, dát si vanu ze soli, zapálit si svíčku, můžete si kreslit, zpívat, tančit, cokoliv, na co třeba v létě vám nezbyl čas, můžete i něco vytvořit, nějaké svoje dílo, může vás něco nového napadnout, nebo můžete prostě jen tak odpočívat. Tam je potřeba, aby si každý našel to svoje, protože nikdo vám opravdu neporadí zvenku, co dělat, jak zvládnout tuto situaci. To je individuální, každý to má jinak.
Někdo třeba rád maluje, někdo ne, někdo rád tančí, někdo ne. A hlavně je potřeba, abyste to dělali vlastně jak kdyby ze sebe, že tím jako žijete, máte z toho radost, cítíte to a vůbec nehleďte na to, co na to ostatní, co na tom řeknou, co si o tom budou myslet, že mě nějak posoudí, odsoudí, já nevím, kde co všechno. Prostě toto je potřeba, aby jsme se naučili úplně odfiltrovat a prostě to jelo znovu a krásně a ze svého středu. Já jsem zrovna včera dostala z pošty krásné karty, mně přišly, objednala jsem si je nedávno a jsou to tady ty krásné karty Orákulum posvátné růže. Nádherně růžové. Navazují na karty, které mám předtím, ty jsem si tady vzala taky, že vám vyložím, karty hvězdných duší. Jedny jsou modré, jedny krásně růžové. Vypadají nádherně, mají takové jemné obrázky. Tak já zkusím nějaké vytáhnout. Nejsem teda žádný věštec nebo poradce, ale můžu inspirovat. Jsem inspirátor. Takže nějaké na následující období, aby to diváci zvládli, nebo jak tím lehkosti projít tím obdobím. Takže budeme na nějaké pustině. Máme zpomalit a hledat svoji zahradu. Je tady taková paní, která vypadá jak baletka. A v podstatě kolem ní je poušť. Ale ona tam našla ten pramen. Ona je tam v řece. Takže je potřeba si najít, tady vlastně hledej svou zahradu a zpomal. Takže opravdu, jak se říká, prostě zpomalit, jít do toho nitra. A i když je okolo prostě taková nějaká poušť, tak najít si tam tu svoji oázu, to, co mě baví, tu vodu, pramen té poušti. Já většinou vytahuji tři karty, takže ještě tady posvátné spojení. Milovaná zevnitř, vnitřní a vnější vzkazy. To je taky to, co jsem říkala. Že se máme milovat, sebelásku, pečovat o sebe, dát si tu vanu, sůl, esence, oleje, jsou tady růže, květiny. Vyloženě posvátné spojení sami se sebou, milovaná zevnitř, vnitřní a vnější vzkazy. Takže poslouchat zevnitř ty vzkazy, které se nám potom ukážou i venku. A to posvátné prostě spojení se sebou. A třetí karta, posvátné vody, což se nám ukazovalo už na té první kartě a v podstatě i na té druhé, péče, doplnění zdraví, odpočinek, péče o sebe sama. Takže to pořád dokola stejné téma. Posvátná voda péče o sebe. Je to prostě pečovat, odpočívat, sebeláska, voda, klidně si dát třeba tu vanu, sprchu. Takže prostě tyto krásné karty se nádherně doplňují a je to o sebelásce, o péči o sebe, o odpočinku a o tom jít dovnitř a poslouchat své tělo a vzkazy ze svého nitra. A pak tady mám druhé, které byly vydané před těmito a jsou to karty hvězdných duší. Takže zase vytáhnu tři karty tady z těch karet hvězdných duší. Touha po domověstech po hvězdách, což se nám může dít, že budeme mít takový v té prostě, co se tady bude dít, tak budeme se dívat nahoru, že by se nám tam líbilo v nějakých vyšších vibracích. Což samozřejmě je taky super, ale opravdu nesmíme zapomínat, že jsme teď a tady. Protože já sama, když jsem se tak nějak začala dívat do těm hvězdám vlastně v tom prosinci lednu a ani se mi tu moc nechtělo být, tak pak se mi samozřejmě začaly dít ty věci s fyzickým tělem. Takže pozor na to, co si přejeme a co vysíláme. Je fajn se spojovat se svojí hvězdnou rodinou, se svojí hvězdnou duší, ale prostě neulítávat si a najít si i tady v té fyzické rovině to, co mě baví, bez ohledu na to, co se děje venku, snažit to prostě vypustit, nevšímat si toho a žít si to svoje ve svém vnitřním klidu, ve svém prostě napojení. Druhá karta, empatická hvězdná duše. Hlídej si svoji energii, nepřijímej, co není tvé. Což je taky krásný vzkaz a přesně to do sebe zapadá. Nezaplétat se do toho, co není vaše.
nějaké nářky lidí na sociálních sítích nebo prostě v nějakých debatách, prostě vůbec se do toho nezaplétejte. Úplně klidně, když se vám tam někdo bude pod vaše nějaké články psát nějaké posměšné komentáře nebo smajlíky, tak je prostě klidně smažte, vůbec nevěnujte energii tady těmto nějakým lidem, kteří vás budou chtít vykolejit, není to vaše, ať oni si to řeší někde jinde s někým jiným. Máte sebelásku, sebeúctu. Širší obraz věcí. Energie, vizionářka, inspirované myšlenky. Takže tady máme takový krásný průchod branou, kde už můžeme vidět to nové, co je za tou branou, mít ty vize toho nového a vidět tam tu novou realitu, která příští rok bude postupně přicházet. A myšlenky, které jsou vlastně inspirované touto novou vizí a touto realitou. Takže opět nádherné karty, které se doplňují v nádherných lehkých barvách. Anteli, určitě, jak jsi řekla, je důležité být tady a teď, být v realitě pevně nohama na zemi a ve svých fyzických tělech, aby už se konečně dočistila. Ale když máme vizi, kam směřujeme, tak se to občas snáší líp. A mohla by se s námi určitě podělit o nějaký vhled, kam vlastně směřujeme, protože teď všichni okolo, co znám, jsou v transformačně nějakém nasazení. Co si můžeme představit, co nastane potom? Ano, ta situace houstne, energie se zhušťují, jak jsem říkala, aby bylo viditelné to i těm, kterým to doposud viditelné nebylo. A v podstatě ta zima tam opravdu se bude množit do sebe, do těch svých témat, nebo případně odpočívat. A tak, jak to bývá v té přírodě, i ty cykly té přírody, tak na jaře se začne zase všechno probouzet a v létě už můžeme sklízet plody toho nového. A ono to v podstatě jede teďka poslední roky neustále, ale bude se to čím dál víc zlepšovat. Takže tu vizi určitě mít můžeme a inspirovat se jí a vidět prostě takové to jaro, léto, květiny, plody naší práce a nějakou tu vizi určitě je potřeba mít a inspirovat se, jako žít tady a teď, ale samozřejmě mít i nějakou tu vizi těch nových začátků. Ty jsi na začátku zmiňovala, že máš pro nás připravenou meditaci. Jestli cítíš, že na meditaci je ten teď správný čas, tak bychom si mohli trošku společně uvolnit a naladit se na ty nové frekvence. Určitě můžem. Já jsem tak si říkala, co bych mohla předat lidem, aby je to nějak tak jako nabudilo do těch dalších dnů, týdnů, měsíců. A přišla mi taková krátká meditace, jenom nějaké body, takže to uvidím, co teď ještě přijde. Očištění pod vodopádem, ta voda, co jsme tady měli v těch kartách, a nabití se takovou tou, nebo naplnění tou novou energií v podobě různých barev, které námi prostoupí. Takže si můžou diváci udělat pohodlí, pokud chtějí, mohou si zapálit svíčku, vonou tyčinku, sednout si, lehnout, zavřít si oči, obklopit se nádherným zářivým světlem, vědomí jednoty, uvolnit celé své tělo od pokožky hlavy až po chodidla. A vnímejte své hluboké nádechy a výdechy. Dojděte na místo, kde se nachází vodopád. Vnímejte jeho nádhernou, jiskřivou, světelnou barvu a energii. Z té skály, po které vodopád stéká, se vysouvá takový kamenný výklenek. Vy si na něj můžete stoupnout. Skála vás pevně drží. A voda stéká
po vašem temeni, ramenách, těle. Můžete volně dýchat a zároveň pozorujete, jak vás voda očišťuje. Odnáší pryč vše nepotřebné, co právě nyní můžete pustit, odpustit, propustit, vypustit. Sluboka dýchejte a vnímejte, jak to voda odnáší pryč. Jako by s vás padala tíha, balvany, kameny, pouta, přetazy, okovy. Pod vámi se může vytvořit i vír, něco jak když vytáhnete špun z vany a všechno otéká rychleji a hlouběji. A vy zhluboka dýcháte a jen to pozorujete, jak ta voda to odnáší pryč. Vše, co nyní můžete pustit. Kdo potřebuje, může ještě zůstat pod vodopádem. To ucítí, může poprosit skálu, aby ho pustila a jít do přírody. Můžete přijít na místo, kde jsou v kruhu menhiry, krystaly, stromy nebo sloupy energie, plazmy. Nebo si jen tak lehněte, sedněte do trávy na mech kámen a ty menhiry, krystaly se kolem vás vytvoří. Můžete ležet na trávě, mechu, písku, kameň a vnímejte zem, srdce země, tep země, hlínu, kořeny a živly. Vítr rozfoukává kapky vody na vašem těle, hraje si s vašimi vlasy, slunce na vás svítí a prohřívá vaši pokožku. Můžete vnímat i zvuky přírody, ptáků, větru, v korunách stromu, třeba i nějaký potůček jeho zvuk. A vnímejte i své tělo, hmotu svého těla. Jak na vás svítí slunce, tak se kolem vás i ve vás začíná tvořit panel světla. Svítivý nádherný panel světla, který je nad vámi, kolem vás, ve vás i hluboko pod vámi. A vnímáte, jak naplňuje vaši auru, zaceluje trhliny, praskliny, jak naplňuje světlem vaše čakry a všechna vaše těla. A vy zhluboka dýcháte a jen to pozorujete, jak to světlo vámi prostupuje. A začíná měnit barvy.
začíná vám i prostupovat zelená energie. Může to být smaragdová nebo nějaká svítivá zelená, která září na vaší pokožce, prostupuje kůži, svaly, kostmi, orgány, jde až na buňku, do DNA. Může se ve vás pohybovat tato zelená energie. Na některém místě se může zhustit, zintenzivnit tam, kde je potřeba nějakého uzdravení. A vnímejte, jak vás tato energie uzdravuje. Zelená energie. Prostupuje i vaší aurou, čakrami a všemi těly. Pokud se potřebujete nyní naplňovat zelenou, tak tady zůstaňte. Nebo můžete změnit barvu. Třeba nyní na fialovou. Přeměny, transformace, kde ve vás i kolem vás mohou hořet fialové plameny. Můžete slyšet i praskání ohně. To se spaluje, přeměňuje, že nepotřebné. Tady a teď. To potřebuje, může ještě zůstat v této barvě. Nebo můžete přijmout, nechat do sebe vstoupit další barvu, zlatou, která vás regeneruje a aktivuje ve vás hojnost, sílu. Můžete vnímat, jak se vaše pokožka třpití zlatem, vaše aura, vaše tělo je celé zlaté a tyto zlaté třpitky prostupují všemi těly až do buňky, do DNA. A také se tato energie ve vás může pohybovat, zušťovat se a svítit víc někde, kde je třeba větší regenerace. Kdo to cítíte, můžete v této energii zůstat nebo pozvat další barvu, růžovou. Ten na vás může stékat nějaký růžový olej, esence, plazma, prostupovat vaším tělem, dosycuje, nasycuje, doplňuje lásku do všech koutů vašeho těla, do čaker, do aury a vaší energie. Naplňujete se láskou zevnitř i sebeláskou. To cítím, že zůstat v této barvě může pozvat další barvu, modrou. Když se ten panel světla začne naplňovat modrou energií, která vám ji začne prostupovat a i se ve vás kotvit. A tato energie otevírá vaši moudrost. Moudrost vaší duše, vaší bytosti z různých časů a prostorů. Jakoby se otáčely klíče a z vašeho nitra do vás a okolo vás proudila vaše vnitřní moudrost. To cítí, může zůstat v modré barvě nebo v jakékoliv jiné.
kterou nyní potřebuje, se můžete začít naplňovat duhovou barvu, barvou duhy, která tím portálem stéká do vás, kolem vás i pod vás a otevírá ve vás poklady, dary. Kdyby se otvíraly nějaké truhlice, skříně, trezory s vašimi dary, které nyní či kdykoliv později začnou vyplovat na váš povrch, do vaší energie. Začnou vám přicházet inspirace na tvoření. Začnou se aktivovat vaše dary, schopnosti. A můžete do sebe přijmout další barvu, energii diamantového světla. To energie je čirá, ale má v sobě v podstatě energii duhy, ale takovou třpitivou, ale i třeba růžovou. Může se třpitit i zlatou. A tato energie navyšuje vaše vibrace. Třpití se ve vaší auře energii na pokožce. Prostupuje vámi až do buňky, do DNA. Vaše vibrace energie se navyšují. A přichází další barva. Může to být červená nebo hnědá, která vámi prostupuje a vše to ve vás ukotvuje. Můžete vnímat, jak se pod vámi vytváří kořeny, kotva. Vnímáte srdce země, tep země, kotvu, hlínu, kořeny, kameny, svá chodidla, hmotu svého těla. A vnímejte, jak se ve vás všechny tyto energie, barvy, kotví. A případně skrz vás v zemi. To potřebuje, může ještě zůstat a naplňovat se jakoukoliv barvou, energií. Ale můžete si také již sednout a vnímat, že se vedle vás zmotnil nějaký dar, který tam na vás čeká. Může to být nějaký pohár, grál s nějakým nápojem, kterého se můžete napít. Nebo nějaká esence, olej, mast, kterou se natřete. Může tam být klíč, kterým něco odemknete. Může tam být krystal, energie, se kterou se spojíte. Může tam být jakýkoliv dar, který je určen přímo vám. Ale nemusí tam být také nic. Vy sami jste darem. Pokud tam něco máte, můžete to teď přijmout nebo se zeptat, na co a jak tu věc použít. Ale může vám to také přijít ve snu nebo vás ta energie povede v následujících dnech, že si třeba něco koupíte nebo k vám přijdou nějací lidé, kteří vám něco předají, řeknou, inspirují. Rozhlédněte se okolo. Kolem sebe máte ten kruh z krystalů, menhirů,
světla nebo stromů. Vnímejte zem a své tělo. Zuboka dýchejte, hluboký nádech a výdech. Až do konečku prstů. A další hluboké nádechy, výdechy až do jádra země. Můžete slyšet i takový dunivý zvuk, jako když kolem vás nebo ve vás někdo nejlépe třikrát bouchne nějakou kovovou tyčí o zem, až uslyšíte ten dunivý zvuk. Zem, kořeny, kotvu, hlínu. A pomalu si začněte uvědomovat své tělo. Místo, kde se nacházíte, co je před vámi, za vámi. Podložku, na které ležíte nebo sedíte. Zahýbejte prsty na rukou, na nohou. Promněte si pokožku. A každý svým tempem se proberte, otevřete oči. Jste tady a teď. Pokud potřebujete, tak klidně ještě ležte, odpočívejte. Když to ucítíte, tak si stoupněte. A pokud to budete cítit, můžete si třeba zadupat, zatančit, jít se projít do přírody, napít se vody, bylinkového čaje. Prostě tak, abyste se cítili dobře. Moc děkujeme za tvé zprostředkování i za skvělý zážitek. Děkuju za tu možnost to předat. A tady ty jsi v průběhu rozhovoru zmínila, že je důležitá rovnováha i přijímání a vydávání energií. A tak bychom tímto chtěli poděkovat divákům, že podporují jak tebe, tak i nás. Protože bohužel bez finanční podpory bychom tu nadále nikdo být nemohli. No, to je i to téma toho přežití, protože já sama jsem, když jsem mě celý rok vlastně nebylo dobře, tak jsem nemohla dělat semináře, z začátku jsem je nemohla dělat, že to v podstatě nebylo možné, že stát to nějak nařídil, že nelze. A potom mi zase nebylo fyzicky dobře, takže to taky nešlo. A také jsem několikrát během toho roku přemýšlela, jestli nepůjdu na úřad práce nebo s tím neskončím, protože samozřejmě mě, že jsem si vytvořila nějaký malý e-shop nebo napsala knihu, tak to mě vyloženě neživilo tak, jak semináře. Takže také děkuju za nějakou případnou podporu a samozřejmě je to potřeba i pro cesty k sobě a pro všechny, kteří tak nějak tvoří tady ty duchovní pořady a lidi svým způsobem nějak inspirují a pomáhají jim. Mě hodně lidí píše, děkuje mi, že jim to vysílání pomohlo. A zase vy jste ho zprostředkovali třeba, jo, nebo já jsem tam něco řekla, tak když si člověk něco koupí v obchodě, knihu, CDčko, kresbu, obraz, tak mu to přijde přirozené za to zaplatit. A když se dívá na nějaké videa, tak spousta lidí to ani nenapadne. A ono opravdu, abychom mohli dávat, tak je důležité, aby jsme přijímali, aby jsme měli z čeho dávat. A spousta věcí v uvozovkách tak zdarma zprostředkovávat lidem. Moc děkujeme za celý tvůj čas, že jsem tady s tebou mohla být a budu se zase těšit na příště. Taky děkuju. Mějte se krásně.